Ahoj, já vás vítám u nového tutoriálu. Dneska si ukážeme takový jednoduchý návod, jak si ve Photoshopu můžete na svých fotkách vytvořit takovýto duchařský efekt. Nebo vypadá to tak nějak, jakože natáčený nějakou kamerou ve tmě a že tam jsou někde duchové nebo něco. Tak, jakmile si ve Photoshopu teda otevřete svoji fotku nebo jakoukoliv jinou, na který chcete tenhle efekt vyzkoušet, tak i vlastně uvidíte tady v záložce vlastně vašich vrstev, tak si na tu fotku dvakrát poklepete, to znamená, že si ji takhle odemknete, že zmizí ten zámeček a uděláme si její kopii. To znamená, že musíte jakoby budí potáhnout sem dolů na vytvořit novou, vlastně vytvořit kopii vrstvy, to je to druhý znamínko zprava, hned vedle té popelnice, anebo můžete zmáčknout jenom Ctrl-J, takhle se vám vlastně udělá i kopie. Tak, jakmile ji budete mít tak vytvořenou, tak můžete použít další zkratku a to je Ctrl Shift U. To znamená, že vlastně tu fotku odbarvíte. Nebo můžete jít do obraz, přizpůsobení a odbarvit. Ctrl Shift U. Teda, pardon, jo, dobře to říkám. Tak, jakmile ji budete mít odbarvenou, tak si uděláte zase její kopii, tady si budeme si pořád dělat kopie, kdybychom se třeba v něčem spletli, tak ať nemusíte vlastně celý tutoriál opakovat úplně od začátku. A na této kopii si aplikujeme první filtr a ten filtr bude rozostření a rozmáznout. Tak, jakmile se vám objeví tohleto okno, tak úhel si změníte na 0% a vzdálenost dáme zhruba něco kolem 95% nebo 95 bodů. Tak, teď dáte OK. A vlastně ten váš obrázek by teď měl vypadat nějak takhle, že ta fotka je prostě vodorovně rozmáznutá na obě dvě strany. Tak, co teď uděláme je, že na tuhle tu fotku přidáme masku. To znamená tady dole vedle je to třetí, nebo ve Photoshopu CS5 je to třetí znaménko zleva. Je to takový obdélníček s bílým kruhem vevnitř. Aplikujeme masku. Tady se vám otevře takový bílý čtverec, to je ta maska. A teď si dáme brush, jakože Bčko. Dáme si černou, to znamená, že z té fotky budeme ubírat, budeme odmazávat. A krytí tady nahoře, v tomhle menu si dejte na něco kolem 10%. Teď ještě, když kliknete vlastně pravým, tak velikost si nastavte zhruba něco kolem. Záleží zase, jak máte velkou fotku. Ale to, co vlastně potřebujeme udělat, je několikrát takhle přetáhnout přes vlastně ten váš obličej, aby byl nějak lehce vidět. Jo, aby ta fotka nebyla úplně rozmazaná, aby byl aspoň vidět váš obličej. Pokud třeba to trošku přeženete a ten obličej bude vidět jakože fakt hodně, tak můžete vlastně se přepnout zpátky na bílou barvu a domalovat vlastně to rozmazání zpátky. Takhle fungují masky. Jo, takže vlastně váš výsledný, nebo v tuhle tu chvíli váš obrázek by měl vypadat zhruba nějak takhle. Že na tom, ten obličej by měl být vidět, ale kolem něj by měly být vlastně pořád to rozmazání. Tak, to, co uděláme teď, je, že podržíme Ctrl a označíme si všechny ty tři vrstvy, co teď tady máte, to znamená tu barevnou, tu odbarvenou a tu vrstvu s tím efektem. A uděláme si jejich kopii. To znamená, že dáte Ctrl-J, ne, vlastně nedáte, pardon. Potáhnete si zase dolů na vytvořit kopii. Ty originály dáme do vrstvy, teda do složky, pardon. To znamená Ctrl-G, aby se nám to tady nepletlo. A tyhle ty tři kopie, co jsme si teď vytvořili, tak sloučíme dohromady. To znamená Ctrl E. Teď se nám vlastně ty tři vrstvy spojily do jedny. Tak já si to přepíšu jako spojeno. Tak, na tuhle tu vrstvu aplikujeme další filtr. Ten filtr najdete v galerii filtrů, když si to rozkliknete, a je to filtr ve složce deformace rozptýlené světlo. Je to takový zrnitý filtr. Tak, tady vpravo si
teď můžete pohrát s tím nastavením. Jo, zase bude záležet na té vaší fotce, jak moc to tam chcete mít, ale já bych zkusil něco kolem. Zrnitost 6, množství záře bych dal asi 10 a míra odstranění něco kolem 10 až 12. Třeba takhle. Teď kliknete OK. A jako další věc, tuhletu vrstvu vyplníme barvou. To znamená, že klikneme zase sem doprava dolů, do těchto možností a klikneme na to kolečko, co je spolky bílý a spolky černý. Takhle se nám otevře tohle menu a vybereme tu možnost úplně nahoře, což je plná barva. Tak, teď se nám to vyplní černou a my to potřebujeme vyplnit takovouhle zelenou. Popisek té barvy je 47 AD 49. A jakmile vlastně budete to mít takhle vyplněný, tak dáte OK. A teď v možnostech vlastně ve stylu té vrstvy si to takhle rozkliknete a dáte si tu předposlední možnost, což je barva. Tak, teď se nám to takhle pěkně aplikovalo na tu fotku. A my to ještě potřebujeme trošku zmírnit, to znamená, že krytí vlastně té zelené vrstvy dáme na zhruba 10 až 12%. Zase záleží, jak se to bude líbit vám. No a to už je všechno. Takhle vlastně bude vypadat ten náš výsledný obrázek. Takový lehký zelený nádech, zrnitý rozmazání a vlastně to pozadí je taky rozmazený a jde vidět jenom ten váš obličej. Tak já doufám, že jste se dneska něco aspoň naučili, bylo to takový rychlý, jednoduchý, zase úprava fotky a jsem zvědavý na vaše výsledky, můžete mi to napsat do komentářů, anebo mi to poslat zprávou, jestli vám tenhle tutoriál byl třeba k něčemu užitečný. Tak já se na vás budu těšit zase příště, mějte se, ahoj.